Zdravím všechny zvědavce a zvědavčata u dnešního top videa. Dneska si povíme o Sea Dragon, Leviathan, Skeleton, který se nachází u jedné základny v jeskyni. A ještě než začnu, tak bych vám doporučoval Koňase, který dělal taky teorie, fakty, videa ze hry Subnautica, doporučuju. A už jdem na to. Bude to dneska z 5 faktů o Sea Dragonu. A jdem na to. Jako první fakt by byl, že Sea Dragon, jeho kostra je u základny, ale u jaké? Rozbité. Ta základna je zničena. V rohu. Jako druhé. Kostra Sea Dragona je samozřejmě má rozbitou hlavu, jakož narazil do té základny a proto je rozbitá. Za třetí, Sea Dragon není jediný, jakož je jich více. Je jich tři. Jeden je kostra a dva se... Jeden je u terminální základny a druhý je poblíž. Za čtvrtý, Sea Dragon je už hodně let, hodně starý. A jako poslední, pátý fakt. Sea Dragon je spojený s laboratoří. V laboratoři se nachází totiž kostra, která je hodně podobná Sea Dragonovi. A ta kostra druhá v základně se nachází u té kostry. A jako ještě jeden, dříve Sea Dragon byl blíž u jeskyně. Tohle by bylo pro dnešní díl vše, pokud se ti líbilo, zanech like, odběr a doporučuji ti youtubera Koňase, který dělá taky osobnou tyce. No a zatím.